Takže čau přátelé, zdravím vás. Zdar. S Honzou. A s Tomášem. A s Tomášem. Není to prosím vás náš host Tomáš, toho všichni znáte určitě, ale není to host Tomáš. Prosím vás přátelé, dneska máme part 2, výuka sebeobrany. Každopádně jinak si upozornit, že v tomto videu byly záběry, nebo budou ty záběry už jakoby smyšlený, vymyšlený, takže není to přesný, jo, jako to bylo v prvním díle. Každopádně je to zase opět celé nahrané, takže abyste věděli, že to nemáte rozhodně zkoušet v realitě. Uvidíte tu záběry, když jdou po vás dva a takhle. Přesně tak. Takže jdeme na video, mrkněte se na to, dokoukejte až do konce hlavně. Pane. Přesněte. Jsi ho řekl, přesněte.
Proč? Proč se nechce? Ne. Dělejte. Ne. Se, to je vyvážka, jestli nesmí tady pít, jestli, že proto vás tady nemůžete pít, budeme to asi řešit pokutou.
Jo, vlastně, ale jestli tady tuhle kameru ostavíme všechno na menu, bude tam. Bude tam ještě nahrávání, jo? No. Takže, nebude tady, když si budete se mnou doprovodit, jo? Za chvíli. No, za chvíli ti nejdu. Já to chvíli. Vše? Nejdu. Vše, to se zvrátka nám. Jdeme si zpátky, jo? Jdeme si ček půjte. Jasný, takže... Já vám vidím, jestli to bude rozkošit na nějaký. Ale fajn, že vyskočíte pouty. Používat. Ještě nějaký by mě mohl napadnout.
Třeba mi jde to oba dva zepředu, protože proti mě. A ty se asi nasadí do kavíčku. Takže ty řekl, že by první. Chytnu, odhodím, ty běžíš proti mě. Já chytnu pod krk, odhodím ho, teď nepřiběhne, chytnu ho za krk, posílím na zem. Ten lehne prostě, jde, teď se rozběhne, trtí na mě. Kopnu, kopnu ho prostě sem, lehne, jako kopnu, tak kopnu ty držky a prostě vykne se. Teď nevím, co bude dělat, protože tam se mrtne o hlavu, takže asi mu rozbiju hlavu. Ale teď to fakt nedělíte, no. To je jenom, kdyby se fakt něco postralo. To jsou ve dvou přišel, ale třeba ne. Já znova upozorňuju. Toto neskoušejte v realitě. Jenom v nutných případech. A tyto, teď je to part 2, je to ostřejší. V tom případě, toto, co říkala Honza tady, co nemáte dělat a co můžete. Jo? On vám to vysvětlí, co v tom případě, když řekne, že si to nemáte dělat, tak že vy půjdete a vyzkoušíte to tam někde. Za to já vám neručím, jestli vy to někde vyzkoušíte a pak zásadně na mě podáte trestní oznámení, že já vám za to můžu, tak tak to není. No právě, že není, moje to může bylo trestní oznámení, ale ty za to nemůžeš, ty tam máš upozornění, takže... Mám právě, říkáme, aby jsme spolu měli... Přátelé, mám upozornění jak ve videu natočený, tak máte upozornění v popise videa, takže kdo se na to video nepodívá celý, tak si přešlete popisek do prdele. Otevři si dole ten popisek a podívej se do něj. Když se do něho podíváš, tam si můžeš přečíst všechny informace, kdy byly natočeny videa, kdy to bylo vydané, kdo se zúčastnil videa a podobně. Jinak jsou tam odkazy i na sociální sítě a spol. No a pak máme ještě jeden, což to je vlastně jako žeby na dva, což by mohlo jít, chytí mě za krk a prostě já toho člověka vezmu, co nejrychlejš, zase buchnu sem, buď přehodím, pokud teda jsem silnej, anebo prostě poškopu nohu a spadnu na něj. Jakmile spadnu na něj, ty se rozeběhneš a já stačím už jenom chytím za nohy, podprosím a honím si prostě a tím pádem já mu dám hlavou do druhého, tady stačí, protože já to zkouším jenom. Tam stačí pak jenom někdy zmášit a já nemám si prostě zmášit. Pohodlíte ho. Jo, třeba teď kdyby řekl, to se nejde. Prostě to, tady, tady jsou prostě body. Ty, když buknete, tak to bude jak svině. A taky neskoučit, jo, tady, to nebudu ukazovat. Prostě tady místo, že ho můžete zabít. Krk, neskoušit nic na krk. Jakmile vydáte pecku na krk, tak jednoduše ho zabijete. Takže tohle nedělejte, prosím. Prostě řeknu vám to takhle ende. Že tohle to nedělejte. To jsou fakt už jenom nutný případy, což my ani my nemůžeme nikdo používat. Vůbec nikdo. To jsou prostě bojový matematiky, které prostě nikdo by neměl nic dělat. Nebo pak jsou vojenský a to toho můžu spát jenom tím, že ho tady chytnu, tady galu spávat, tak budu jenom cuknu a uspěl ho. Jo, ale to jsou už pak na píči věci. Nebo ty jdeš proti mě, já vezmu, kopnu, on odletí, odletí někam do prdele, ty mě chytí tady takhle za krk. Ty za krk chytneš, dotočíš, bouchneš, rozeběhneš na bradu, on spadne, ty se zvedneš, rozeběhni se znova, kopni do mě jako že teď se mi kopni, já chytnu nohu, odstřelím mu nohu, anebo pokud mu ji chytnete, tak stačíš udělat jenom tohleto. Tak já se spadne. No jako jsou maty, kvaty, plus jakože nějaký pěstěvky a takhle. Pak máte nože, zbraně, mám prostě, to už jsou pak už radší. Já bych řekl, že by takhle zbraň na mě. Nebo to můžeme ještě udělat trošku specifikem. Vy si představíte, že tento placek je nůž, vemu to bez zbraně, protože zbraně to nemáme a ani na video nebudu používat ostrý zbraně, protože by to pak mohlo být proti komunitě na YouTube. Takže chytneš ruku, chytneš koleno, jakmile koleno spadne na zem, počkáte, těch straček. Spadne na zem a jak se takhle na něm, tak bouknete do země, bouknete, odpustíte klacek, pak se jenom přehodíte a dáte mu prostě ruku za záda. Jasně, nebo si ho přechytnete a uděláte tohleto. Já vám to musím video vidět, ale prostě opak se prostě. Přátelé, já vás ještě trošku skloním a uděláme to ještě trošičku znova. Já si to tady rozsvítím. Teď je vidět, aby ten střech, pokud se ty zastaví střech, je vrtraný. V případě teď uvidíte přesně ty detaily. Prostě chytnu, vezmu, kopnu, jak on spadne, právě zem, tak máte ruku, kliknete si mu sem,
vezmete, bouknete, jakmile pustí, chytnete ruku, přetočíte ho a máte ho takhle. Pak už automaticky nasazujete pouta, pokud se policajt a takhle. Ale vy nemůžete šovat tomu na osobní svobodě, pokud to prostě nemůže to prostě. Máš to zase zpátky na hlavu. To prostě takový věci, který prostě by na něm být funkčný. Tak. To jsme měli, když teda mám rovnou tady tebe, tak to je zkušku toho, sorry. Tak. Trošku tlusté, já to řekám. Jo? Jo, tak třeba oni tady prostě pozdější, mají větší pár, když se proti tobě rozeběhnou. Takže... Takže se proti tebe za 20 km? Ne. Ne, prostě se můžeš proti rozeběhnout. Ten člověk musí co první udělat, tím tomu ramena a dát se do něj takhle. Bacha na krk, prostě rozeběhni se, až tu lepší odhodíš, přiběhneš, vyskoučíš kolem sem. Ono to vždycky bude, že budete na nos. To jsou pak už jako, že fakt něco jako extrémní. A nebo když jde proti vám prostě musí jako zápak obrovský. A nebo běhnete, kopnete prostě se, ale on to letěk a to piče. A nebo to taky může přátelé dopadnout tak, že on se rozběhne z kilometru a ten policista proti němu zvíří Proto policisti vojenská policista takové prostě nosí vesty, protože jsou prostě těžký. Že některý policajt má občas 50 kg, vole, musí na směr posunout bez piču, aby měl vůbec 90. Díky tomu mají ty věci na sobě takhle. Co by jsme ještě mohli z tetu 2? Jako to jsou jednoduchý, prostě klasický, co se nám dokazovalo, to jsou ty sebrany, jak chytneš, nebo automaticky dáváš nakonec. A nebo pak můžu ještě vyzkoušet tohleto, že se podívně, to se mě nechce nakonec. Tam bych zkusil tady nějaký mě chytit nakonec. No. Já to tak to. Takhle schytnete, sem, loket sem, a prostě ho sklidíte na zem. Takže mu podkopnete třeba nohu a sklidíte ho na zem. A nebo jestli chcete, tak můžete rozhledu a on se neprostě na také. To samý u tebe. No, jak říká, počkáš. Chytneš a u něj to je dost na hovno, takže musím vzít. Takže jednu kopačku, druhou kopačku, už se to prostě dvoje několik násobek dáte sem. Teďka si potřebujete, chytnete sem, jak on povolí, chytnete ruku, tak a skopnou prostě na zem. On prostě spadne na zem, ale podobně si může. Nebo pak už jsou na zemi a to je to, že už automatické přihazuje ten trošku dolů a trošku dozadu, protože jinak mi spadne mobil. Takže. Dobrý, jak to... Oba ta vole. Musíš se vrát, nejsi jim vrát. Zajímavé, jestli to je vůbec jako něco plý, tady zákaz. Takže... Je zákaz je kože. Kože. Tak pojď.
Přátelé, jsme u konce. Já doufám, že se vám toto video určitě líbilo. Zanechte like, odběr, komentář. Jinak koukněte se dolů do popisu videa, kdyby něco... A hlavně zvoneček. Přesně tak. A ještě máme to upozornění, nedělejte to jasný. Ještě jednou. Přesně tak. Jako já jsem doslova dneska se budu chrápat, vole, protože tady ten vole kokol mi dal několikrát velké, to nevadí, se spraví. Takže doufejme, že opravdu se vám video líbilo. A jak říkám, zanechte like, odběr, komentář a koukněte se hlavně do popisu videa, protože v popise videa se dozvíte informace, jak dle co zmiňujeme tadyhle ve videu, abyste to neskoušeli, a další informace, kdy bylo video natočený, vydaný a podobně. Plus jsou tam sociální sítě, odkazy máte v popise. Takže mějte se a čego. Nazdar. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.